Servus a vítejte. Když se podívám zpětně na ty dva předchozí pokusy, říkám si, že nejspíš nepřežiju, pokud nastane válka jako civilista. A pokud jste viděli nějakou střílečku, tak nejspíš nepřežiju ani jako voják. Takže je potřeba doufat, aby válka nepřišla, protože jinak jsem mrtvej. Ale pojďme tomu dát ještě jednu šanci. Jednu poslední šanci, OK? Tak, první teda co? Začneme teda novej mod. Ale, jak jsem řekl, dám tomu ještě jednu poslední šanci. No, pokud se to nezdaří, tak asi tohle není úplně hra pro mě, ale mě to baví, doufám, že vás taky, a možná se k tomu vrátím, nebo potom bych začal nahrávat třeba až od 30. dne, jestli se tam někdy dostanu. Ale pokud to tentokrát nevyjde, a já doufám, že jsem se poučil z předchozích pokusů, tak, že jsem se poučil z předchozích pokusů a nebudu dělat žádný píčoviny. A pokud to přece jenom nevyjde, tak bych Survive nechal Survivem tak, jak je, a dáme si vlastní scénář. Zkusíme jenom třeba 20, počkat, location chosen. No, zkusíme třeba jenom 20 dní, abych to stihl. Zkusíme tady třeba nějaký nízký Winter Never Comes. Tady si dám něco, jasný, back. A start my story. Jo, takže tady vybereme třeba tady Emily. Vybereme tady Borise. A vybereme tady Keťu. Protože 4 můžeme vybrat. Jo, aha, 4. Dobrý, dáme si teda 4, což bude úplně takový jako, i když zase na druhou stranu nebude, jo, jasný, nebude úplně asi čím víc, tím líp, nebude platit, ale jak říkám, teďko zkusím ještě jednou Survive a potom bych zkusil ten vlastní scénář, kdy 20 dní není tak moc. Druhý pokus byl na 17 dnech, takže počkat, jak to tady je? Ceasefire. Nevadí. Jako zkusil bych třeba intenzita konfliktů nízká, aby jsme neměli, abych teda aspoň v tom mým scénáři ukázal, jaký to je přežít. Ale teďkonc teda jdeme sem. Tak, vyberem si 17 dní. Vyberem si random, dáme zase random. Doufám, že budu mít zase ty 3, které už jsem měl v prvním i druhém pokusu. Nebo máme někoho novýho? Den první. Ono je to, když si tak jako uvědomím, je to hnusný, prostě nepředstavitelný, to je to správné slovo. Prostě je to nepředstavitelný, prostě jednoho dne vstát a zjistit, že zuří válka. Ale vypadá to, že mám zase ty stejný. No, to je jedno. Nebudem řešit, koho tam máme, ale hele, nemáme ty stejný. Nemáme ty stejný, akorát, že tam je jasný, přeživší, blablabla. Počkat. Government blablabla, surrender, blablabla. Affect one day or another. In a civil war, everyone is affected. One way or another. Jakýmkoliv způsobem. Jo, jasný, to jsem asi četl, ale tady. Roman used to fight for, but he became... OK, serma to. Tak, máme teda Bruna, dobrýho kuchaře. Máme tady Romana, trénink v boji. A Eriku. Sneaks quietly. No tak to si píš, kámo. Hele, prohledáme to tady všechno, kde mám... Jo, tady. Pojď sem, kámo, prohledávat. Jasný, ber to všechno.
To si píš, kámo, to si píš, protože, hele, počkej, ty pojď sem a pojď prohledávat tady. První, co bych chtěl tak nějakým způsobem změnit. Vydat se jinou cestou. Za prvý, nepostavím postel. Tím ušetřím nějaký suroviny, které by mi mohly později být prospěšný. Tak, vezmeme všechno, to je jasný. Tak, a budeme se hodně rozhodovat. Dobře, ty už mám třetí, no tak to si piš, kámo. Počkat, jdeme teda na, jasný, tady máme ještě, no super. Tady má, aha, můžeš mu pomoct, nemůžeš mu pomoct, opít. No, počkat, ne, nebudeš si, ty vole, nesedej si, kámo, tady pojď sem. Tak, půjdeš sem, všechno, jo, tady máme ještě. Tak to zatím nechám, protože ten šperhák se může hodit. Jo, jasný, takže ten půjde ven. Bereme všechno. Tak, kámo, budeš muset, budeme muset. Tak, ty kráso, tady je těch zbraní. Tady je těch zbraňových součástí sakra hodně. Takže, pojď si do toho, nebo pojď tady rozebrat tady tu hromadu haraburdí. Tak, Romane. Ty budeš muset ještě tohleto roz... Do pr... Hele, holka, pojď zpátky. No, zatím ne, tady potřeba toho víc. Tenhle se dostane sem a tenhle už se nikam nedostane. A tohleto... OK, takže. Co vyrobíme? Já teda jdu hodně přemýšlet, co vyrobit. Postel. Jo, tam je, i když 6 na 8 není úplně tolik, jo, ale... Asi teďko důležitější je udělat tohle a tohle. Jo, takže já udělám tyhle dvě věci. Ten zvuk v pozadí, toho si nevšímejte, to jsem idiot. Ale počkat, a tady to jsem chtěl. To znamená, já mám kolik? 20. To znamená, já můžu tohle, tohle a tohle už, na tohle už mi nezbyde. Ale tady to je... Breaking after... Jo, tady to chci, tohle to určitě... Počkat, ale já... OK, tak udělám workshop, nebo teda... Prostě vařič. Kde pak to může být? Tady, bude to v lednici, teda v lednici, u lednice. Tak, co se týče teda postele, tak tu bych v tuhle chvíli zatím nedělal, protože ušetříme vlastně tím, že nevyrobím postel, i když, jak jsem koukal, tak je to 6 a 8, 6 komponentů, 8 dřeva, není to moc, ale přece jenom nám to může ušetřit přece jenom to můžeme využít líp, tak. Teďko ty ještě teda uděláme ten metal, nebo jak to tam bylo? Jak se to jmenuje? Tady to. Jo, metal workshop, takže make. Tak, to dej třeba sem. Já vím, že teďkon zase riskuju jiným způsobem, jo? Protože jednak teda nemám postel, takže když bude někdo spát, tak prostě bude spát někde na zemi, kde to bude prostě možný. Tak, ty jsi to zvládnul, super. Ty jsi to taky zvládnul, super. Tak, pojď sem, kámo. A tamhle. Tak, máš to? Máš to, super. Tak, pojď vybrat skříňku. Ale tady máme, paráda. Tak tohle se hodí strašně dobře. Další, heleme se, broken pistol. Tak to je super, ty vole, tak tady jsou fakt jako hodně dobrý věci. Tady jsou hodně dobrý, pojď si sednout, kámo. Tak, a ty, když už seš tady, tak můžeme teda vytvořit zbraň. Nůž. Já si myslím, že to udělám.
Já si myslím, že to udělám, protože... Počkat, ale ty pojď ještě sem, kámo. Jako možná, že zbytečně, nebo zbytečně, nevím, ale možná, že... Tak, počkat, jo, jasný, tady další zbraňové součástky. Tak. Tak moment. Počkat, já můžu semhle a semhle, pak semhle se pak nedostanu. Proč? Kde seš, kámo? Tady seš. Hej, pojď dolů, kámo. Počkat, with proper tools we could build... Jo, s nějakýma věcmi bychom mohli postavit to, co potřebuje. Hele, zavři dveře, kámo. Zavři dveře, kámo. A tady se podívej, počkat, ty seš... Jo, počkat, počkat, počkat. Já vím, že to je blbý, že nemám tu postel. Ale, počkat, já bych mohl tady šperhat. Jenže to je zase blbě, protože já jsem tady utratil spoustu komponentů. Takže to zatím nic. Tady můžu židli. To asi úplně není to, co potřebuju. A vařit. Půjdeme vařit, něco uděláme. Máme nějakou vodu. Ale, Bruno. Počkat, jak jste na tom? Hele, zatím všichni v pohodě, takže zatím to nechám bejt. Já bych to možná skočil. Počkat, já se podívám, co tady mám. Takže jídlo, nějaký bylinky, jeden šperhák, tady 5, 5, 5, 8, 2, 13, broken pistol. OK. Teďkonc, v tuhle chvíli já to skočím, protože tady není potřeba, už jako asi bych nic nevymyslel. Tak, 10, 10, 10. Hele, ty budeš hlídat, kámo. Jenže já ho pak nedám spát, ty, já tu postel potřebuju, kurva. Já tu postel potřebuju. Tak, tuhle tu dáme a ty půjdeš spát. Tak, a já jdu Ghost House. Lots of food, huge amounts. Čekat se mi, danger, ruined villa. OK, tak jdeme do zničený vily, i když tam je to takový, to je zase ono. Co mě trápí, nebo trápí, nevím, jestli trápí je to správné slovo, ale co tak nějak jako hlodá, jestli, počkat, Ghost House. Muž, který tady žil, použil used to give shelter to people in need. He either died. Použil nebo dal give. Okay. Dal úkryt lidem, kteří to potřebovali, nebo prostě kteří to potřebovali, jo, takhle. On zemřel, nebo odešel after his home has been revenged by mortar fire. Nebo odešel ze svého domova, nebo nevím, jestli to nevím, asi jestli jako uhořel, to asi bylo, no nevím, to je jedno. Od té doby tento dům je opuštěný. A... It's haunted, je prokletý. Ne, necháme to takhle. Šup, ty budeš tichá jako myška, takže v pohodě. Koukneme teda, co všechno můžeme vzít. No, kruci. I don't expect. Jasný. Neočekávám, že bych někoho potkala uvnitř. Dobrá, zatím... Pytle, vole. Zbraň? Počkat, co to je? Tak to si beru. Tak... Takhle ještě a vezmeme dřevo. Tak, tohle doprčit, tohle zatím, i když, ale jo, zatím vezmu všechno. Zatím budu brát všechno. Tak, jdem se podívat dolů. Tak, co tady vypadá? To bude asi myška určitě. Počkat, máme tady zase nějaký dovětek k tomu příběhu. Nebo k tomu, co se tady stalo. OK.
Tak, hele, tohleto. Jasný. Tak, a vodu asi budu potřebovat. Ty kráso, ty to je ale hodně, hodně blbý. Tak, jdem se podívat semhle, protože tady to nějakým způsobem neotevřu, že ne? A tady by mohlo být něco... Tyhle, to je v prdeli, to je v prdeli. Počkat, tohle můžu vzít. Tak počkat, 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 tohle to k čemu mi je? Empty, jasný, prázdný sklenice, we could make firearm, ammo out of them. Firearm. Tak to dáme pryč, ale tohle taky dáme pryč, tak vezmeme jenom, ale když tak půjdeme sem znova, protože tohle to potřebuju, nebo tohle to potřebuju, tohle to chci a tohle to chci. I když jako káva, nějaký cigareta a nějaký tohle to nepotřebuju. Tyba, tohle je blbý, tohle je blbý. Hele, vezmem tohle a tohle ne, tak. To vypadá, co tady s tím, udělám něco? Neudělám s tím nic, OK. Tak vezmem to, co vezmem? Já bych potřeboval asi, spíš tohle to bych preferoval. Tak, OK. Tak, pojďte nahoru, nebo pojď nahoru. Tak, teďko teda vlítneme dál. Jdem se podívat, jak to tady vypadá dál. A co bychom mohli najít, protože... Jou, byla nějaká myška jenom. Dobrá, tady... Tady by mohlo být jídlo, to si píš, takže kámo. Kávu dej pryč. A tohle dej pryč, kámo. Protože a nejspíš, tyhle, co to je? Use the manufacturing ammunition. Hele, to zatím tady nechám. Tohle to tady zatím nechám, protože tohle to... A tohle to je důležitější, v tuhle chvíli. Tak, vezmu samozřejmě vodu, to je jasný. A vezmem cukr. Jako ten cukr mi k ničemu nějak nepomáhá. Nebo nezjistil jsem, to musím zase vymyslet, vytvořit, takže jdeme nahoru ještě. Kouknem, co tady máme. A podíváme se, jestli... Dobrý, tak jo, super, ty vole. Hej, počkat. To... Dobrý, ne. Dobrý, je to jenom myška. Tyve, to je tak hnusný. Jo, tady bude něco. Tak, tady bude něco, co se stalo tady. Tak, tohle to ne. Tohle asi teďko pro tuhle chvíli nemá význam. Bohužel. Tak, já už mám teda plno. Dear Subira. Drahá Subiro. Hned, jak se postarám o tuhle zemi, myslím, že budeme v bezpečí. Jde to, jestli to směřuje k válce nebo do války. I don't worry. Ale neboj se. Jsem v pořádku. Napíšu, nebo píšu tenhle dopis. Čekám na někoho, nebo na muže, na člověka, kdo mě dovede bezpečně na svou loď. Potom jako se dostaneme do jako budeme mít azyl, dostaneme se pryč a hned jak to bude možné, prostě zařídím, vrátím se nebo přinesu, I will bring you here, dostanu tě sem a budeme spolu znovu. Znovu budeme spolu. Daleko od války a misery. Zoufalství. A ty vole, já jsem ale... Ty kráso. Teď nemám to správné slovo. Daleko od války. Drž se a modli se za mě. Kofi. OK, myslím si, počkat, jak jsem na tom. Jo, máme plno. Takže myslím si, že se můžeme vrátit.
Dobrý bude, ale tu postel bude dobrý udělat, protože přece jenom přes noc nebo přes den já to budu muset nějakým způsobem řídit tak, aby jeden vždycky třeba spal, když bude třeba lehce zraněný, tak nějakým způsobem, aby se to takhle prostě dokázalo zvládnout. Tak, našla jsem spoustu věcí, to byla noc. Tak, tahle noc byla klidná, super, kámo. Ty seš unavený, ne. A ty seš unavená. Tak, hele, kámo, my back hurts from sleeping on the floor. Prdele, vole, super. Takže, zkusíme, hele, tu postel teda uděláme, to je jako asi, já vím, že jsem chtěl nějakým způsobem to ušetřit, ale prostě, tyhle, tam to nedám. Hele, dáme to sem, i když to je blbost. Ne, dáme to semhle, jop. Tak, hele, ty si potom rovnou lehni. Ty, co ty, kámo? Hlad, jo? Hele, ty pojď vařit, kámo, a ty si pojď na chvilku sednout. Tak, co pak uvaříme? 4. Jo, takhle, aha, buď jedno dřevo, anebo tohle, anebo knížku. Já jsem mohl pálit knížky! Do prdele. Počkat, co potřebuji tady? Tohle mám, takže můžu udělat 2. Jo, ten napitel, vole, počkat, exit. Hele, vylepši to, kámo. Ne, do prd, ty zůstaň sedět. Tak, ty vylepšit, ty vole, potřebuji 20 těchhle, jo. Prdele. OK, tak hele, pojď vařit, kámo, tady. Udělej jeden ohýnek. Já budu potřebovat 2, ale že jo. We need food. Jo, ty vole, myslíš, že to nevím, kámo. Tak, a pořád nemáš co dělat, takže takhle ještě udělej. To mohl udělat rovnou, ty vole. No nic, nevadí, hele, kámo. Ty, hele, běž si. Tempting, but there's no time. Hej, co je, vole? Aha, tak super, ty vole, tak si běž. Takhle, ty běž spát. A ty si běž sednout, kámo. Já bych potřeboval. Co je, vole, co zase si, vole, vymýšlíš, ty blázne? Počkat, tady, anebo že bych udělal, počkat, tady udělám 2. Tady udělám 2. To bych mohl 2x. Takže bych měl 4. No, nevadí. Zatím uděláme takhle 2. Dáme si, nebo nají se, i když, ale jo, ale já jsem, ale víš, tak budete, hele, zatím máme co jíst. Tak, where are my... Hej, ty vole, ty seš, vole, trénovaný v boji, ty vole, a jako chceš cigarety, jo, tak na to zapomeň, kamaráde. Hej, kámo, vole, už ses najet, ty blbečku. Ne. OK, super. Tak, teď se pojď najíst, ty, kámo. Nebude potom potřebovat, počkej, ty si pojď sednout, vole, a čekat, co já bych tady mohl udělat. Hele, ta si dá už tak jenom zeleninku. No, uvidíme. Ty si pojď sednout. Jo, trošku, počkat, ale ty budeš potřebovat se vyspat, kámo. Počkat, já bych mohl tohle, anebo lopatičku. Někde u dveří? Slyšel jsem bouchání? Ne, tak se mi to zdálo jenom. Počkat, co já potřebuju tady? Co tohle udělat? To bylo taky potřeba, ty vole, nějaký ten filtr. Počkat, with a bit of patience, some water and sugar we can make. Já nevím, full tasting but strong boost, jako jestli jako nějaký energeťák. We could then barter it for things we need. Just don't expect too much.
Ty já nevím, tady to jsem ještě nevyráběl a zatím jako bych to úplně nechtěl vyrábět, protože... Počkat, OK, hele, jak to je tady? Moment, jak to mám tady? Kolik potřebuji na ten 3 a 1? To znamená, že já fakt můžu dělat přesně 5 těchhle těch. Potřebuji jeden, druhý, jo, třetí. To je nápad, tak pojď na tohleto. A pak ještě to mám... Tady jeden, druhý, takže 4 potřebuju. Tak, ale vem to, aspoň teda najdeme tady nějaký věc. To je ono. To je ono. Super. Tak, kámo, pojď sem. Jeden si vyrobíš. A tady teda jeden a druhý. OK, tak to šoupni. A pak rovnou vlítneš sem. Já teda, jak seš na tom ty, holka? Hej, do prčic, kde on spí? Ha. Ty vole, pořád. Počkat, jak jsem na tom? Jeden. Jo, aha. Ale nebudeš kouřit, vole, na to zapomeň, vole, prostě. Hotovo, konec, vole, do piči. Tak. OK, tak, já budu muset... Hele, ve tři prostě jdeš spát, holka, jo? Teda, ne, jdeš spát. Ve tři prostě se zbudíš. Ve tři se zbudíš. A jdeš ho vystřídat, hele, kámo. Počkat, ne, ve čtyři. Dáme to do čtyř. Dáme to do čtyř. Takže makej ještě. Chvilku ještě makej, kámo. Ty... Jo, dobrý. Tak nic. Tak, ty si běž lehnout, kámo. There is no more what? Hele, pojď, kámo, vystřídáte se? Tak, máme vždyť tak... Počkat, ta je akorát hladová. Ten je unavený, protože ten celou noc... A ten je jako ze spaní prostě vyřízený, protože... Hele, makej, ty vole, do prčic, ať máš co nejdřív, nebo co nejdřív, nejvíc, ať se vyspíš, ty vole. Tak, dáme teda tohleto, otevřeme ještě. A uvidíme, jak to teda nakonec zvládnu. Protože znova bych chtěl poslat... Tady je to jedno. Tady je to v podstatě jedno. Já jsem ale... Nikdo nejde k našim dveřím. No, to je jedno. Tady je to jedno, koho pošlu, jo. Minulý dva pokusy jsem posílal vždycky toho... Ne, Pavleho. Aspoň myslím, to byl... Ne, to nebyl... Marko... Tak Marko. Ten měl totiž 15 místa v inventáře, v batohu. To byl prostě borec. Takhle jako o těch 5 míst, to jako 5 míst si řeknete jako, to je nic, vole, ale jako ono ve válce, ve světě, kde prostě je potřeba všechno důležitý, nebo kde všechno může znamenat rozdíl mezi životem a smrtí, tak 5 věcí navíc je... Ty jo, proč já mám druhý nůž? Tak jako není to špatný. A dáme si cukřík. Tak, já bych možná zkusil potom... Hele, ty... Ty pojď sem. Ale dáš si asi... Počkat, jak to tady je? Jak to funguje v tuhle chvíli? Já se podívám, jestli... Já potřebuji dvě jak na tohle, tak dvě na tohle, což je úplně na hovno. Takže moment, já to prostě musím vylepšit. Já to prostě musím vylepšit. Takže potřebuju sum a jedno a jedno. OK, je to jednoduchý. Tak za chvilku je konec. Právě teď je noc. Dobrý, takže ty seš teda unavený, ale kámo, ty budeš hlídat. Ty jdeš znova, já jdu do toho Ghost House, i když, počkat, tady nějaký Lots of Parts, Shot School, tak, OK, já si myslím, že nějaký jídlo, materiál a díly, jo, tak, a tím, že máme dva meče, teda meče, dva nože, tak si jeden vezmu. OK, sice tím snížím
místo v batu, i když ono do té školy teď jsem to brát nemusel. Prdele. Slyšel jsem, že... classes when the shelling started. Počka, tady... Ty, já jsem asi slepej. Ne, dobrý, dobrý, v klidu. OK, tak. Tohle vezmu, obojí, jasný. A co se tady děje? Tyva, tady nic není. Tak. Aha, to je z druhé strany. Nevadí. A kruci. Ale vezmeme to tady. Tady by to mohlo být. OK. Tak. Na tohle asi seru, protože tady bych byl tisíc let, vole. Takže pojď nahoru a jdeme. Počkat, stůj, stůj, stůj. Ty vole. Do psí prdele, vole. Nevadí, budeme muset ale trošku... Protože tady z toho nic neudělám, že jo? Ale jako chtěl bych projít úplně všechno a vypadá to, že... Vypadá to, že... Učkat. No, vypadá to, že tady nikdo nebude. Nikdo se nerozhodl jít v tuhle chvíli do školy. Tak, ale důležitý je, nebo důležitý, chtěl bych zkusit, nebo takhle, tenhle ten pokus zkusím nedělat žádný kraviny, to znamená nepomáhat, i když nepomáhat, nevím, teďko mám nůž a nejspíš to je taky myška, že jo? Jo, vypadá to, že jo. Už by tam určitě bylo něco. Jo, jo, je to myška. Dobrý, nejspíš, nebo takhle, abych se dostal co nejdál samozřejmě, ale určitě, pokud bych se dostal do stejné situace a měl, nevím jestli jako s nožem, protože tady není možnost prostě. Tak, teď si to uložím, zkusím na něj vlítnout s nožem, pokud umřu, tak si to načtu znova a prostě v tom druhém pokusu na něj nepůjdu. To prostě takhle nefunguje tady. Tyve, to si děláte srandu. Já potřebuji... Prdele. Šup, šup, dělej, pojď, pojď. Makej, makej, to je ono, to je ono, zvládneš to. Pojď. Pěkně, nádhera. Tak, koukni tam, vypadá to, že nikdo není, i když ty vole jsem... Čekat se to... Jo, tady, dobrý. Já jsem si nemusel brát nůž, ty vole, do té školy, do prdele, vole. Zase, ty vole, potřebuji nějaký komponenty, já nepotřebuji dřevo, ty vole. Nebo ne až tolik, že jo. Super. A zatím takhle, koukneme se ještě tady, že tak to vyměníme, protože to dřevo toho je fakt hodně. Toho v tuhle chvíli mám fakt hodně. Tak to je jasný. Tak je to jasný. Takže... Takhle. Blbej nůž. No, to je jedno. Tak, co tady máme ještě? Tady můžeme dolů. Tady můžeme zkusit kouknout, jestli tady něco nenajdu. OK. Vypadá to, že do té školy se vrátím. Do té školy se vrátím. A poberu všechno, co bude možný. Ty kráso. Tak já se vracím. Já se vracím do školy. Do prdele, vole, počkat, takže... Musíme nějakým způsobem... Semhle. Jo, ona to zvládne nějakým způsobem. I když ono je to jedno, si run to exit. Jo, jdeme. Jo, aha, to vlastně stejně poběží. Počkat! Moment, jo, aha, tady se nemůžu dostat, ty vole. Tyva, tak to nevím, jak bych to mohl se dokázat dostat přes tyhle ty mříže. Nevadí. Čekat, tady teda to vypadá, že nic není. OK, já si myslím,
že, nebo takhle, tenhle pokus bych chtěl dotáhnout opravdu co nejdál, zkusit třeba, dejme tomu, těch minimálně 20, 30, 20, no tak 20, 30 asi není úplně to správný rozmezí, ale dejme tomu 20 až 22 třeba, jo, takhle, že bych přes těch 20 dní nebo 20 dní se dostal. A jasný, I could bring so much every night, jo, přál bych si, takhle, ty si sedni, ne, ty si běž lehnout, holka, ty si běž lehnout, protože ty budeš unavená, co ty, kámo, hele, ty jako zatím v žádném případě, počkat, jak to tady máme, jak to tady máme, co teda můžeme vymyslet, tak, kámo, too many sleepless night, jo, very tired, oh, fuck me, man, do prdele, já budu potřebovat dvě postele, to je blbost, ale, to je blbost. Ale ty si běž lehnout. Tak, jak jsem na tom s postelí, tyba, to úplně nechci. Tohle to taky jako zatím, tyba, tam je to 18, tyba, to zatím jako taky nechci, rádio, ne, tohle to, počkat, já jsem chtěl, že vylepšíme, že jo? Že zefektivníme, počkat, 14, 28 tam mám, jo? To by šlo taky, tady to mám, tak to nepotřebuju. Takže tady nic. Tak, kámo. Počkat. Tady teda, počkat. Zlepšit. A more tools, blablabla. Fix broken, spravit z rozbitý něco. A jasný, bulletproof vest, neprůstřelnou vestu. Takže tady to jako vylepšování tohohle toho nebude úplně špatný. Hele kámo, ty si pojď lehnout, nebo sednout. A ty pojď zkusit, nebo podívat se na vylepšení kuchyně. Tak kámo, vydrž ještě kámo. Já vím, že jsi. Tak, 20, tyhle, mám to zkusit. Víc efektivní, zefektivníme food more, víc efektivně. A ušetří teda palivo. Což, tyhle, to je moc, kurva. Ne, ale já to prostě udělám. Tak, kámo, ty seš unavený. I need help. OK, kámo, tak pojď, vole. Pavle, vydrž to ještě chvilku. Ne, Pavle, Romane. Will you help me? Co potřebuješ, kámo? You're the first person who opened the door. Jste první, kdo otevřel dveře. Děkuji mnohokrát. Rychle. Můj bratr byl střelen snajperem. Prosím, help me. Pomoz mi ho dostat domů, nebo odnést domů, nebo zemře. There's time, give me a second. Hele kámo, ty seš jenom hladovej, takže ty mu půjdeš. Hele, já tohohle Pavla nemůžu prostě nechat. Takže, ty pojď sem. A ty, počkat, jo jasný, jdeme. Šup. Tak, paráda, počkej, kámo. Jo, it's hard work without rest. Hele, kámo, jak seš na tom, holka? Unavená. Hele, promiň, nevím teda, jak si na tom... It will be over, it will be fine. Brzo bude konec, bude to v pořádku. Tak, ty si jdeš lehnout, kámo. Je 10 ráno, takže mákni. Ty seš content. Ty, kdybych tak věděl, co to znamená. Not a bad day. Hej, ta je hodně dobrá, ta je hodně optimistická tady ta. Tak, já jsem doufal, nebo ne doufal, já jsem tam viděl tu nohu u toho návštěvníka, tak říkám, ten bude chtít určitě nějaký obvaz a ty vole dát mu poslední obvaz. I když zatím se mi, no tak jako nechci to zakřiknout, ale zatím se mi daří, protože zatím máme teda všechny v pořádku. Já doufám ale, že
Ale ty seš unavená, ty vole, jak to je tady, počkej, pojď se podívat dolů na tu postel. Jestli bych nevyužil druhou. Ty vole, jednu. Počkat, co tady? Tak, tři a jednu. Počkat, já tady ale pak budu potřebovat... Počkat, já se dostanu... Já se nedostanu sem, že ne? To je ono. Tohle to mám teda otevřený. A poslední je tady, kdy potřebuju teda dva. Tyhle, to je takový kurva píči rozhodování, ty vole. No. Ale dejme tomu... Zatím jsou... OK, necháme to bejt, já to teda ukončím. Teď bude ale problém v tom, že... Jo. Je to jednoduchý. Tak. Jop. Hele, nic si brát nebudeš. Jednoduchý. Jo? Jednoduchý, rychlý. Už jsem tam byl. Já to vím. Takže. Hele, počkat, ale pořád musíš být opatrná, holka. Pořád musíš být opatrná. Tady se nedostanu. Jasný. Tak, šup. Počkat, tady bych to musel zase rozházet, takže ne. Tyve, to není úplně dobrý, ty vole. Tak. Hele, tady není o čem, že jo? Tady prostě jdu najisto, takže... Jasný, vezmem všechno, šup tam s tebou, tak. Jak to vypadá? Počkat, tady vezmem ještě další věci. Tady byly ty komponenty. Těch budu potřebovat spoustu. To si piš. Tak, paráda. A jedem. I když. Jasný, nikdo tam není. Není potřeba být jako zbrklej, rychlej. I když jako předtím tady nikdo nebyl. Je možná. Tak. OK, sice mám teda jenom dřevo a komponenty, ale to vůbec nevadí. Co pak máme tady? Tady bychom našli součástku, ale tu nepotřebuju. Tu fakt jako nepotřebuju v tuhle chvíli. V tuhle chvíli to opravdu nepotřebuju. Tak, jdem se podívat sem ještě. To by se hodilo. OK, vezmem tohle. Tak, a jdem se ještě podívat. Vypadá to, že ne. Počkej. They took my food again. Yeah, you can always count on friends. Hej, kámo! Ty kráso. Teď mám to... Hele, vzali mu jídlo. Jako je možný, že... Hele, kámo. Ty se se mnou nechce bavit. No nic. Kašlu na to. Počkat, jak jsem na tom? Máme všechno. OK, vypadne moc ať. I když... Ale jo. Já nevím, jestli... Ne, kašlu na to. Tak pojď, utíkej. Asi to nemá smysl. Já si myslím, takhle to zkusím. Hele, takhle, ještě se teda podívám, co se stalo. Ještě se podívám, co se stalo s Brunem. Bruna jsem poslal, že jo, protože Roman ten byl hodně vysílený. Ale, doprčit, můžu? Jo, dobrý. Funguje to. Dobrý. Tak. Roman ten byl hodně vysílený, takže toho jsem schválně neposílal. Tak. A já si myslím, že... Já si myslím, že tyhle tři dny stačí pro dnešní epizodu. Dobrý. Roman teda je zpátky, nebo vypadá to.
Dobrý. Podívejte, co jsem byli jsme... Ty vole, co se stalo, kurva? Bruno Return... Jasný, Bruno se vrátil. Pomoc... To si děláš, prdel. Jo, počkat. Někdo se nás pokusil vykrást. They were just a couple. Bylo to jenom pár přeživších nebo hledačů. Takže jsme to vyřídili. To fend them off. A zahnali. Thankfully we were all armed. Přesně tak. Díky bohu, že jsme ozbrojení. Nikdo z nás were wounded, neutrpěl zranění a útočníci neukradli vůbec nic. We are able. Jsme schopní ubránit sami sebe. Paráda. Takže, kouknem na to. Takže, very tired, tired a very tired. Takže jsem v prdeli. Budu potřebovat prostě kurva do prdele druhou postel, vole. Protože prostě nemám. Tak, já to tady ještě pár slov, jako tady stejně nic neudělám, takže je to jedno. Nebo kdybych něco udělal, tak to stejně bude jiný potom. I když já to můžu udělat takhle. Jasný. Tak, začínáme v příští epizodě, začneme čtvrtý den. Myslím si, že ta druhá postel bude užitečná, protože pokud by se dostal někdo čtvrtý do naší party, zatím tří lidí, tak pak už to bude bez druhé postele nemožný. A navíc přes ten den vlastně ten, kdo hlídal a ten, kdo byl prostě hledat nějaký věci, potřebuje tu postel. Takže nejspíš udělám druhou postel, ale uvidíme, co tam bude ostatní, co tam bude jinýho potřeba a tak dále, a tak dále. Takže, díky, že jste se podívali, díky za každý palec nahoru, odběr, komentář, díky moc, vážím si toho a mám z toho radost, vážně, díky moc. Mějte se a u příští epizody, servus.